3. září roku 2009 byla slavnostně zahájena druhá etapa dostavby Salesiánského střediska v Brně Líšní. Tohoto slavnostního zahájení se zúčastnili zástupci města, obce a církve. Scházíme se na Kotlaunové ulici před Salesiánským střediskem mládeže. Takovéto setkání je tu víceméně už po třetí, neboť když se začala stavět tělocvična, bylo zahájení stavby, začala se stavět oratoř, opět bylo zahájení stavby. A nyní je opět vhodné, abychom i tuto etapu výstavby Salesiánského střediska slavnostním způsobem zahájili. Nacházíme se na místě, kde od roku 1999 se buduje Salesiánské středisko mládeže. Městská část Brno-Líšeň výstavbu tohoto střediska samozřejmě podporuje a jsme rádi, že tedy začíná dnes druhá etapa výstavby tohoto Salesiánského střediska, kterou budou tvořit především sportovní hřiště pro mládež. Všichni víme, že v sídlišti je poměrně dost problémů s různým vandalstvím a dalšími takovými negativními jevy. My proto samozřejmě podporujeme výstavbu všemožných středisek a především hřišť, aby mládež měla možnost zde trávit volný čas a nevěnovala se tedy tomu, co nechceme, především tedy nějakému tomu vandalství a podobně. Přístavba Salesiánského střediska mládeže obsahuje vlastně dva stavební objekty, dva díly. Jedním je budova a druhou částí stavebního rozsahu je areál venkovních sportovišť. V budově bude ve spodním patře v přízemí sociální zařízení, sprchy, šatny, celkové zázemí sportovišť. První patro bude obsahovat dvě větší učebny, pingpongový sál pro 4 pingpongové stoly a ve třetím patře budou kanceláře a pracovny pedagogických pracovníků střediska. Venkovní areál sportovišť bude obsahovat hřiště s umělou trávou, kde bude alternativa 3 hřiště na volejbal. Druhé hřiště bude mít asfaltový povrch, bude mít mantinely, bude tam možno hrát hokejbal, nohejbal. Celá stavební činnost podle projektu nebo rozvrhu stavební firmy by měla skončit v říjnu příštího roku, roku 2010. Stavební firma říká, že vše bude záležet na tom, jaká bude zima. Tedy mohli by skončit i o měsíc dřív, že bychom nový školní rok zahajovali už v nových prostorách. Pokud se týká z evropských fondů, určitě některé jsou nachystány a dokonce jsou schváleny už v integrovaném plánu rozvoje města. Tento projekt je 45 milionů, ale musíme se dívat, co za těmi 45 miliony je. To znamená noví, mladí lidé, kteří budou mít možnost sportovat a to je to nejdůležitější. Samozřejmě jsou zde další projekty na sportoviště, které jsou přímo z prostředku jenom statutárního města Brna. A já doufám, že poté, jak nastoupí nová vláda, že se nám podaří vytáhnout ty finanční prostředky ze státního rozpočtu, tak abychom trošku ten mýtus o té finanční krizi posunuli kousek dál, že i v této době lze stavět, lze zajišťovat rozvoj našeho krásného města. Bezesporu to jsou centra, která jsou v městských částech. Aby se vůbec vybudovaly, musí mít analýzu provozních výdajů. Ta je velmi důležitá, protože není možné stavět něco, co si na sebe aspoň částečně z větší části nevydělá. Na druhou stranu samozřejmě jsou zde městské části, které by měly pomoci a bezesporu město, který má plán právě dotačních pravidel, které uplatňuje každoročně a to od těch volnočasových klubů, které jsou velice malé, až po ty největší a profesionální. A tam už potřebuje dotyčný jenom tušku a papír a sepsat žádost. Salesiánské středisko mládeže je určeno pro malé děti, pro školní mládež, pro dospívající i pro dospělé. A tomu je vlastně uspůsoben celý ten program, provoz střediska, takže dopoledne už o 9 hodin tu bývají programy pro děti, malé děti s rodiči, většinou s maminkami. Zajišťujeme hlídání, takže třeba maminky cvičí power jogu nebo jiné aktivity. My zajišťujeme pedagogický dozor. Popolední nebo kolem poledne tu většinou chodí školy, například škola Integra, tady Líšeňská má u nás všechny tělocviky, nebo další ještě školy. No a odpoledne pak zhruba o 14 hodin začíná ten náš hlavní provoz a to jsou kroužky, kterých v tuto dobu je kolem 40,
Potom oratoř, což je taková volnočasová, nestrukturovaná činnost, kdy děti si sami volí, co můžou hrát, a my jsme mezi nimi jako takový doprovázející pedagogové. No a večer nebo na večer pak začínají kluby pro starší, ta oratoř je totiž pro děcka základní školy od 6 do 14 let. Kluby potom od 14, nebo oratoře do 15, kluby jsou pak od 14 výš, zhruba do těch 26. No a ty probíhají také, teď v novém školním roce budou probíhat skoro každý den. No a pro dospělé tu máme nabídku různých kroužků, basketbal, volejbal, florbal, tak tady chodí i dospěláci. To, co je možná u nás specifické, je velká horolezecká stěna, 8,5 metru vysoká, s několika desítkami cest. Ta stěna je využívaná pro veřejnost, takže skoro každý večer je nabídka volného lezení. Stěna je využívaná dětmi v rámci těch různých programů, takže tu máme horolezecký kroužek, kde se učí základy slaňování, jištění a tak dál. Takže bych řekl, že středisko, především tělocvičná, je využívaná od rána zhruba od 7 hodin, kdy jsou tady i pronájmy nějakých firem, až do 10 večer, kdy zase to končí pronájmama.